想着，meditate， 想明白。Když si například umýváte auto, řídíte se výsledkem, nikoli časem, který na tom strávíte. Stejné je to i s čištěním zubů. Není důležité sledovat hodiny, ale jen pouze dosažený výsledek. Zuby po vyčištění jsou na dotek hladké, nejsou chlupaté ani drsné. Jejich povrch je lesklý a připomíná hladký porcelán. Zuby se dají čistit téměř kdekoliv a při jakékoliv činnosti. Koupelna není nejlepší možností. Nevydržíme dostatečně dlouho se na sebe dívat do zrcadla. Použití zubní pasty není naprosto nutné a proto nejsme omezeni na koupelnu. Lidé mají zažitý mýtus, že správné čištění zubů by mělo trvat 3 minuty. V praxi však není možné zuby vyčistit za tak krátkou dobu. Dobře trénovaný člověk si je schopen perfektně vyčistit chrup zhruba za 10 minut, ale toto číslo není pro naše vlastní čištění vůbec rozhodující. Pečlivé čištění zubů do hladka stačí jednou denně. Rychlé ranní a večerní čištění s pastou má pouze deodorační účinek. Pokud nemáte kartáček k dispozici v průběhu dne, je možné ho nahradit i kvalitní žvíkačkou. To je pro dnešní návštěvu vše. A vypláchněte si, prosím.